Čaujte, čaujte, koľko jete pri ďalšom videjku. Na linke tu mám Mirku, rovno z Prahy. Čavo. Čau, zdarec. Zdarec určite. Takhle sa nezdravíme v Praze, ale v Brne nevadí. Čus. Zradil si své mesto. Tam som sa narodil, tam som sa narodil v Brne. Pohoda, všetko chill. No ty hráš na dve karty, ja to viem. Brno tam, Praha sem. Okay. Tak ako v téhle hře. Jirka. Presne tak, pozor na to. Jirka objavil hru Spy Party, teda nedávno. Vysvetli, jak to bolo, Jirko, ty si na to prišiel, je to tvoja podsta. Ja som rád, že som sa zmotal. Poslouchej, už je to asi rok a půl, co som videl, jak to Lyric hrál na streamu a chtěl som to full s niekým zahrát, nikoho som nemohol na to ukecat a objeviť, až pak prišiel Gogo, že si zahrát nejakú hru, ktorú môžeme hrát ve dvou a to je ideální hra, takže môžeme ísť na to. Ideme na to. OK, v krátkosti, aby som to vysvetlil, hráte vždycky jeden za špiona, druhý hráte za snajpera, striedame sa po kolách. A jeden špion má úkol. Špion má určitý úkol, ktorý musí splniť. Špion má na ľavo hore napísaný list úloh, ktorý musí splniť, čiže môže má ukradnúť buď nejakú sošku, má kontaktovať spojku, má niekoho odpraviť a snajper má zistiť, kto je špion. No podľa toho, že sa chová podezřivě, proste podezřele, když si tam ten špion bude chodiť a nebude to dělat jako tajně, tak samozřejmě to každý ten sniper pozná, ale to víte až ve hře, to poznáte pro boha všichni. No pojďme se na to pustit, já už jsem hráč. Dobre, tak já si dám najprv asi spy, aby okay. To bylo zajímavé pre divákov. Okay. A my si to teraz můžeme vybrat, kdo vlastně bude v tomto kole. Aké charaktery tam budou hrať. Můžeme si nastavit tuto dvojčky a žiato? Ne. Alebo si můžeme dát. Víte, lebo to je potom ťažké pre snajpera, aby rozoznal, že kdo je dvojitý agent a kdo ne. Já vlastně týba čakáš, že ty nič nevidíš. Ano, já nic nevidím. Bylo by to blbý, kdybych něco viděl, že jo, když ti tam vybíráš, za koho budeš hrát. Dobre, dobre, vybereme si túto Seduction Target, táto je krajšia podľa mňa, na tú si naklikneme. Dvojitý agent, áno. A my budeme... Ja chcem hrať za toto. Za toto? Za toto? Sorry, to bolo asi rasistické. OK. A sme tady. Sme tu. Koho pak si vybral, kamaráde? Takže ambasadora máme tady. Hlavne niekoho nenapadného. OK, ambasadora. Zatiaľ chillujeme. Ja myslím, že si mi budú škrtať tie nápisy, čo si splnil, ale OK. Takže v ľavo hore vidíte úlohy, ktoré musíme splniť v tomto danom kole. Nechceme to prezradiť, lebo Jirka bude vedieť. Ty zdal Baracka Obamu ako double agent. OK, OK. A inak, ty bys měl vidieť i môj laser, ne, Gogo? Áno, áno, ja vidím vlastne tvoj laser, ktorý iba takto cez miestnosť tu prechádza. A ja nemôžem vlastne ani opisovať na Let's Play, že čo robím, lebo ty hneď vieš. Ne, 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 môžeš tady, ale... Proč tam je ten jeden Aziat? Jaký Aziat? Ukáž tu sošku. Co to je za sošku? Tlustá ženská... Ako sošku? Tlustá ženská. A vracíš tam tlustou ženskou prsatou. Dobrý, jevím, máš štěstí. Kamaráde, počkej, jak se tady nějaká z těch sošek změní, já ti dám. Ne, nic se nič neboj, mení, čo si jak, neboj sa, v pohode. Nevšimaj si sušky hlavne, dobre? Tam nevidím, úplne v pohode. Ja tam nevidím, teďka. A to je nejhorší, že přes ty okna. Dobrý. Fak. V pohode všechno, jo? Kamaráde, tady ambasad... Počkej, co, kdo to tak kašlal? Kdo? Ty tady nějaké kašlaně? Ty tady s někým mluvíš a nepovedlo se ti to úplně, nepovedlo se to zmáčknout, že? Ty s někým flirtuješ tady, kamarádek, s kým máš flirtovat? Jaké flirty, žádné flirty, kámo. Seduju Starjet, ukáž, seduju Starjet. OK, diváci! Jedna vec sa nám podarila, výborne, nemôžem povedať, že čo to je, lebo Jirka bude hneď vedieť. OK, teraz musíme... Jak to mám opisovať na Let's Play, keď ty nemáš vidím. Nič? Ja ťa vidím tú intku, co sa tady zastavuje, kamarád, to seš bez takty. To aká intka? Tady, jak tady ta žena, co tady chodí, teď je u knížek. Já o tobě vím, Gogo, nemyslíš, že si máš do ruky knížku, ne, já si plný misiu právě, ty nemůžeš vědět, že který jsem já, jak to tušíš vůbec. Nevěřím ti to, já jsem si ta intka, může se tady nějak zastavit divně, počkej. Sakra, nevidím ty. Dobře, jsi byl ta babička, jsi byl ta anglická královna. A teď mluvíš. Teď si promluvil, teď tam budeš v tom davu, který mluví. A teďka, buď jsi ta intka, co flirtuje, anebo ten Aziat, teďka nevím. Počkej, já se tady všechny ostatní pozhasínám, tak, abych se na ně zaměřil. Sakra, kde je ta intka? A ty jak si můžeš pozhasínat ostatné charaktery, abych se na ně viděl? Pravým tlačítkem jako sniper. Aha, dobré. Tak se potom fokusuješ iba na to dvoležité. Minutu, už máš jenom minutu, kámo, máš
Ještě mám minutu. Neprohodil jsi ještě sošky. Už to mám dost. No, ještě jsi neprohodil sošky. Mám dost, hostia, jo, to ještě jak sošce? Jo, jdeš jí prohodit? Aha. Jo, zkus na ní šáhnout, kamaráde. Počkej, já nemusím ještě na Zia. Tady, ne, tady jsi dlouho, to nevíš ty. Určitě jsi to ty, kámo. Určitě jsi to ty, já tomu nevěřím. Ja som to chcel nič rozprávať, ty si na to došiel. Yes. Rovno medzi moje indické oči. Nie. Takže zdelal to, jasne, takže Contact Double Agent. OK, to bolo to mluvení. OK. Áno, áno, ja som hovoril, že bananas, bananas. Ale chápiš, ja som to nemohol na Let's Play opisovať, že že mali by sme teraz kontaktovať dvojitého agenta. Ne, tak to nemusíš říkať tohle, že môžeš dať iný veci. Kokos, ale bolo to intenzívne as fuck, kámo, nebie srdce, jak pri hororovke počúvaj. Super to bolo. Tak diváci, teraz sa prehodia role a ja budem musieť cez ďaleko hlas sledovať Jirku. A keď už si budem naozaj, naozaj istý, my si hlavne musíme sledovať čas, tak potom ho odpraviť. Lebo dá sa, že zabijete civiliena a to vám streháva body. To je zlé. Jasné. Dobrý, mám to raz. Počkaj, mám teďka swap statue. Divej, jo, to je furt stejný. OK. OK, Jirka si nastavuješ za aký charakter bude hrať, okay, že mám to bude. OK, kolesa. Mám to, mám to, mám to nastavený, môžeme ísť na to. OK, except, ideme na to. 3, 2, 1, to som zvedal na to. Ono je dobrý, že z začiatku to chodí samo, než ty podržíš tlačítko. Party. Máme áno, tady... áno, že ho môže byť dlho nenapadný, až keď sa rozhodneš, tak áno. Začneš. Kámo, máme tady... A aj to je Stephen Hawking na party. Je tady i Stephen Hawking, máme tady i bohatí lidi, protože sme tady docela áno, v dobré tak. Spoločnosti. Je tu major Bombička, bývalý voják. Major Bombička tady musí být, samozřejmě to nesmí chybět. A hlavně, víš, kdo ještě tady musí být? Je tady lady, dobré. Která přijde normálně v tygřím oblečení. Oh, ty si signalizoval druhého agenta, já jsem to jo? Počul. Takže to není jen tak. To není jen tak, kamaráde. OK, takže sledujem, že kdo je v nějaké skupinke lidí, kdo nedávno musel něco povedať. Pozor, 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 je to aj intka, je to aj moja intka, je ty tady. Si sa nastavil. Je to tady, kámo, na party prišli všichni. OK, že by si si nastavil charakter, ktorý si mal predtým, keď sme trénovali? To by nedávalo zmysel, Jirko. To ne, proč bych to dělal? Proč bych to dělal? Nebuď blázen. Lebo by si chcel možno bugnúť ambasadora, keď mi stojíš za stenou a ja na teba priamo nevidím. Ne. A snažíš sa nainštalovať štenicu možno a niekto ti ponúka drink, práve Toby sa tam snaží. Tak sa pozrieme na party, čo sa ešte deje. Myslíš? No myslím, lebo ten druhý podozrivý iba tak chilluje. To ja si nemyslím. Už hodinu na jednom mieste, tento nehrá dobre. Kámo, to určite ne. O. Tuto je nejaká madame pompadour. To určite ne. Ja hlavne musím trefiť vždycky do toho bodu, kdy to tam proste nabiehne. No každopádne. Každopádne už zmením asi nástroje, cez ktorý sa na teba budem pozerať. No jo. Alebo najedáme si späť, dobre, binočulári. To není sranda, tohle to. O, ty si vieš fakt vypnuté charaktery, to je pecka. No, no to je dobrý, vypnem, že? Vypnem. Všetkých vypnem, okrem teba. Jak víš, to som ja, Gugu? Ja sa tady výborne bavím na party. Aj Stevena som vypol, aj Čašníkov si vypnem, ty sú nepodozriví. Na party je to skvělý, čas nám beží. Skvelá party, hej? Na party aj tvoj to... dvojča som vypol pre istotu. Kámo, je to výborný. Dvojče, moje dvojče, jo. To si jenom myslíš. Aký je výhľad, Jirko? Páči sa ti mesto? Čikakako. Panoramatický výhľad? Nebyl som to ja! Díky, že si... Čo? Jak to je možné, že si to nebol ty? Kámo. Jak to je možné? Kámo. Lebo to boli... Mne to ukazovalo iba dva objekty ako podozrivých. A ty si nebol ani jeden z dvoch podozrivých tej hry? To je jak možné? Lebo ono to písal Two Suspects? Ten podezřelý je ten, se kterým já musím interagovat. Aha, takže ty nejsi jeden z těch dvoušeltých. Ne, ale kámo, já jsem tam prohodil tu sošku a ty se tam díval skoro. Ne, já se hambím, ještě raz. Když se podíváš na ten replay, oh, shit, tak se podívej, se, jak já tam... To je perfektná funkce této hry, diváci, vy si můžete preklikat celou tu hru aj s bodmi, kdy se něco stalo, toto vidíme rozpísané. Kámo, když se podíváš, je tam ten žlutý bod, já tam jdu změnit tu sošku, vidíš to? Ano, teraz na to pozerám, a ty pozerám tam právě na tajný sošku. A mě se změní v ruce, vidíš to? Tam máš moment, kdy... Pozeral jsem se na teba, ano. Ano, a změnil se na zelené v tvojej ruke. No a když se změnil na zelenou, tak ty se zazumoval na Double Agent a já úplně. Ty to určitě viděl a ty nic a já, tak to mám vyhráno. Jestli neviděl, jak jsem změnil sošku. A pak jsem tam zazumoval znova a vůbec ty nezarazil, že ta soška už je zelená tam. Ah,
Jinak by si právě hledal, kdo tam byl a kdo tam nebyl, že jo? Kdo tam mohl přijít. Ano, ano. To je to nejtěžší, ta soška. A já jsem na to šel hnedka rychle, říkám, pojď, musím do té sošky, ty kráso. Skvělý ta hra. No dobré, dobré kolo. No dobré, tak ještě raz si nastavíme hru my. Vybereme si charaktery, které tam chceme, těchto dvoch. Ty už máš sedu, těch tam nechcem. Tak. Koho si odstranil? Aziaty? Hej, ty už nechcem prehrál, ty ma stále milí a kolik jsem teraz prehrál. Ale máš pravdu, že jak ty jsi řekl, že jsem s někým mluvil, tak jsem byl v hloučku. A já úplně, no tak to je v pytli a úplně se na mě mířil. Ty je to ťažké. Je to těžké, ale je to mega sranda takhle ve dvou. OK, takže najprv nebudem ovládat nič, radši, aby jsme byli velice nenápadní. Nechám chvilku, nech se rozohrajou charaktery. Ty jsi Pepek námořník? Či proč tu takto chodíš? Jaký Pepek námořník ti dám? Hej, aj Steve je tu, došel kuknout. Je tu. Ty vidíš na Steva? Jak to, že vidíš na Steva? Hawkinga? Který jsi ještě, ten malý Lilliput? Na party a každý dobrý člověk na party ví, že došel aj Steve Hawking? Jo, jo, určitě, jsi si jistý? Aha. Ano, ano. Zkus promluvit, kámo. Můžu ti napovedať? Ne, na čo by som hovoril? Pohoda. A naše obudná vyčekovať... Inka je tady, dobrý den, slečno. Musím si vyčekovat situaci, že kde je kdo z dôležitých osôb. OK. Kogo? No. Jirko, čo by si chcel? Ty ma hlavne nezabávaj, lebo vieš, že potom sa nemohol sústrediť a budem podozrený. Počkaj, kde sú ty sošky, tyjo? Tady je jedna, tady je druhá. Tam sú dve sošky? Doufám, že jo, kam. Jestli tam je víc, tak jsem v pytli. Tak pojď. Wow, já si můžem čeknout hodinky počas hry, aby jsem pridal čas, aby jsem mal viac času. Fakt? Aha. Mm-hmm. A to jsi zjistil teda tak, že jsi teda podíval teďka na hodinky, chápu to správně. Čo? Nikdo se nepozeral na hodinky, čo si jak. No tady ten Černoch se podíval na hodinky. Jaký? Tento. Ten, na kterýho mířím teďka. Barack Obama. Hej kámo, tak který jsi ty? Ty jsi ani nepromluvil zatěl... ještě nic. Zatěl jsi nezjistil? Ne. Máš splněný úkol nějaký už? No, už mám. Tak to hrám celkom dobře potom. Ty krásce, dobře ty. Hlavně nenápadně. Pom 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 pom. Ambasador je tady, OK. Ježiš, ten pidi mužik je zabitý. Ten Lilliput je vtipnej, no. Tak teď mluvíš. Tak teď mluvil. Kamaráde, a teď který? Teď si mluvil, ale nevím, jestli to je zvuk, když mluvíš s ambasadorem. To je moje jediné šťastie asi, ty kokos. A nebo když... Že to je zvuk, že nevieš, že ktorý to je zvuk. A co to bol za zvuk? Okay. Vieš čo, už som mal dosť namále, kamarát. Už som mal dosť namále, počúvaj. Ja si myslím, no. No neboj, kamaráde, ja sa o to postarám. Podľa mňa si ten Černoch tady. Oh shit! A nebojte si zvedel tú sošku. Už som mal predposlednú úlohu, ja som ju menil a už som išiel iba sedu z target, ja som mal pár sekúnd na to, aby som tam dobil. Kámo, to musíš dať ako poslední vec. Ale ja som to mal predposledné, ja už som o kúsok od toho sedu z targetu a ty si ma zabil pol metra od neho, kebyže ho sedu s ním, tak mám všetko. Ty kráso, dobře ty, ale ja som si to myslel, že tam byl, už to bylo, že to, jak mluvil, bylo to ambasador. Nebo ne? Tak no, ambasador já jsem mal počuť prvého bagnutého. Aha, potom, kontakt double agent. Potom, keď som rozprával, tak to malo kontakt double agent. Aha, to rozprával, OK. Áno. OK. No, dobre. Můžeme dát ještě jednu, ať máme dvě a dvě. Ty kokos, tak dajme, to bylo super. Tak pojďme. Dobre. 21 hostí. Wow, tak to bude celkom ťažké, no dobré. Double agent je trošku špatný. Škoda, že ty úlohy jsou, ty kokos, koľko ľudí na tej party. Kámo, mega lidi je tady na party. Počúvaj, keď budem mať koladačku na nový byt, chcem, aby toľko to ľudí bolo na mojej party, tak ti poviem. To je bolo wow, dobrý. Kapitán Kriegel, ty kokos, odpíja svoje pivečko. Pilsner, kapitánsky. To je bolo dobrý, no. Teraz medzi toľkými ľuďmi zistíš, že ktorý si tý kamarát, to si mi nenastavil moc ľahké. Niekto sa tu hrá so soškami, a má divný pohľad pri tom. Ale čo? Že by sošky prvé, to mi nedáva zmysel. To snad ne.
Nee, to bolo veľmi podozrivé. Aha, tu sú ďalšie sošky, tak potom sorry. Na táto mapa je tak veľká, že to je viac štácií so soškami. Len aby som ti povedal. No, musím sa trošku snažiť tady. Ešte, že ambasádor je taký výrazný, že ho nestratím z dohľadu. No ja som na schvál dal výrazný. I double agent som dal tú starú babičku. Babka double agentka, topka. Áno, áno, áno. Veľmi, veľmi sa tvári tak nepodozrivo. Fú, ale je veľa suspected double agentov. A to máš dva, jak by si nám byť jenom. Nebo ne? Mm-hmm. Dano. Ne, ne, mám troch. Mám. A ja vidím jenom jednoho? Ja mám troch. Mám blondinku, mám asiatku a mám starú babičku. Mm-hmm. A ja vidím jenom jednoho? Počkej, stará babička to je double agent. No, mám troch double agentov. Ambasadora mám jedného. No jasne, jasne. Ty vidíš, kam sa pozerám, hej? No jasne. Ja to vidím, že tak to obřetí. In the red. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh! Co pak? Niekto sa tu rozpráva s dvojitým agentom. Ale to není možný, Dano. Ale tu je tak veľa charakterov, že ty kukos, ja neviem, to, že storím z nich. Tohle sa zrovna, čo budu hrát ja ako sniper, to je, tu bude ťažký. Mám jedinú nádej, jak zistíš, že ktorý si ty. Jo, a jak? No podľa sošiek, lebo si ešte nespravil. Myslíš? Myslím... O! O! Jako už mi nezbývá moc času, no. To je pravda. Máš pravdu, no. No, nezostáva ti moc času. A koľko máš splnených úloh, aspoň tak mi pomôž. Koľko ti ešte chýba? Všechny už mám. Už máš všetky? Yes! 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 Čo? To som najmenej podozrieval, kamo, na ňo som sa ani nepozrel! Čo ty šipe? Ja vím, že sa vyzeli všude. Na toto som ani motherfucking nekúkol. Ja som podvedomým rasista, lebo tohto som absolútne nepodozrieval. Kámo, ale už... kámo, ja som si nechal sošky úplne nakonec a pak už som ji držel v ruce a ty úplne... čekám na sošky nebo něco, že už kolik toho mám hotový a úplně úplně tu sošku jsem měnil zrovna v ruce. Nevadí, gratuluji Mirko, byla to super hra, tak super. Díky, že jsi byl dneska u mě jako host. Za málo. Diváci, keby ste chceli vidieť pokračovanie z tejto hry, určite hoďte like, nás to s Jirkom baví, bo v popise máte link na jeho video, ktoré natočíme hneď teraz. A vidíme sa na budúce, majte sa, čaute. Tak.